Na tomto místě se v roce 1996 uskutečnilo jedno z nejdiskutovanějších pozorování. Mladý muž, který zde nocoval a měl u sebe videokameru, po probuzení spatřil dole v údolí něco zvláštního. Stojím tu u Oliver's Castle, na stejném místě, kde v roce 1996 stál John Whaley a údajně poprvé v historii natočil Vznik kruhu v obilí. Je pravda, že kruh zde předchozí den nebyl a objevil se až následujícího rána. Přítomnost Johna Whaleyho potvrdila armádní hlídka, která se zde nacházela. John se později vrátil do místní hospody a přehrál tam záznam z kamery. Mnoho lidí si však myslí, že záznam upravil pomocí počítačové animace. Ale animátoři tvrdí, že v tak krátkém čase to není možné. Animace ručně natočeného záznamu by tehdy zabrala několik dní. Nahrávka je dodnes velkou záhadou. I když se ozvalo několik lidí, kteří říkají, že to udělali a jedná se o podvod, jiní lidé si myslí, že jde o záměrné dezinformace. Kdyby se totiž potvrdilo, že záznam je pravý, mělo by to na veřejnost negativní vliv. Každopádně lze těžko uvěřit, že by tyto světelné koule byly létající ptáci, igelitové tašky, počítačová animace nebo cokoliv jiného. Jsou to tedy projevy paralelního života v jiné dimenzi? A zodpovídají za všechny kruhy v obilí? Čím více člověk zkoumá tento jev, tím více spekulací se objevuje.